Ideme si pro nevěstu. Maminka tě počká doma, nevěsta ti uteče. Tak. Dívej se na holčičky. A kdo bude hezky zpívat, tak dostane potom ještě přilbu. Já. Tak. Čekáme na paní Vito. Jede, jede Kuba, jede, jede Vojta, jede, jede celé naše rytířstvo. Čeho žádá Kuba, čeho žádá Vojta, čeho žádá celé vaše rytířstvo. Jednu pannu krásnou, jako hvězdu jasnou, toho žádá celé naše rytířstvo. My vám ji nedáme, my si ji necháme, ať odjede celé vaše rytířstvo. Tak, jenom jde tady. Tak to se ještě musíme vylepšit. Pomůže nám Vojtíšek zpívat. Vojtíšek nám pomůže zpívat. Dáme někomu. Třeba na hlavu a třeba... Jo? To dobré? A necháš? Nesu dávat? A tu padlo to. Dobré? Tak hlavy do toho. No jsou už tam dárečky. Tak půjdeme ještě jednou. Jede, jede Kuba, jede, jede Vojta, jede, jede celé naše rytířstvo. Čeho žádá Kuba, čeho žádá Vojta, čeho žádá celé naše rytířstvo. Jednu pannu krásnou, jako hvězdu jasnou, toho žádá celé naše rytířstvo. My vám ji teď dáme, zlaté věnce máme, ať si vezme celé vaše rytířstvo. Tak holčičky si vezmou svého rytíře. A já vám dám. Já jsem stála na hrudi tebe. Deniska. Pavlínka, Vojtíška. Pojď. Ty máš. Tak, vy dva se spolu. Já mám hůžu. Tak. Kde jsi byla, nevle koho? Matýsek byl tady, protože on je s Vojtíškem. A ten je tady Gorňáček. Ten byl s Dráčkem. Dráček nám uletěl dneska. Jsme měli malého Tobiaska jako Dráčka. A ten nám úplně... Tak, ty jsi byl s Dráčkem, že? Tak. Dostanete meče. Tak, dáme si je do pohody, jo? Tak si zastrčíš a šup a už držím. Meč, zastačí. Tak. Trošku právě jste si nám zhubl. Tak. A to jsi se ještě nešermoval. Máš? Prosím. No. Drž. Tak. Pozor. Posunu, ať holčičkám neublížíte ti meče, jo? Tak ještě kousíček. Na mě žádné nás. Já si vezmu taky. Já vím,
vytáhneme k nosu, ukážeme na holčičku a k nosu a do pochvy a jdeme.
Pojďte, pojďme, já na dílka ještě, pojď. Krásný dál.